Čusáze, už jsem Reika a dneska to už je Reiko z LEGO Marvel Avengers a dneska lidi budeme pokračovat přesně kde jsme skončili minule a to konkrétně tady teďko v téhletý místnosti na tom hoverkariér nebo jak se to jmenuje, vím, že jste mi to psali teďko do komentářů, já jsem to zase zapomněl, jsem fakt prostě degeš. Prostě taková ta znášející se základna Avengerovská, klasická z prvního dílu. Takže jo, já doufám, že ji znáte. Nicméně, dneska budeme pokračovat teda dál. Jsem docela zvědavý, co a jak teď budeme dělat, protože já si teďko moc teďko nepamatuju, ale chtěl bych vám říct, že už jsem byl na Avengers Endgame, byl jsem v pondělí a musím říct, že to byla fakt paráda. Byla to fakt paráda a ty krásy mám ještě větší chuť, mám teďko momentálně si zahrát právě Avengers, tady tyhle ty první dva díly. Takže se nebude to pořádně vrhnout, není pokud se vám bavit, kolíbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude klasicky třeba 300 likeů jako vždycky, tak to bude vážně super a jdeme pokračovat dál. My se momentálně tady máme teďko kapitána Ameriku a máme tady tohle agenta Williamse, se kterým musíme evidentně jít teďko momentálně tady sem a musíme teda zničit nějakých 5 beden a zjistit asi co v nich je, předpokládám. A okay. A hlavně těch 5 beden, co si pamatuju, tak to v tom evidentně budou nějaký zbraně, ne? Mám takovej dojem. Počkej, já mám udělat něco tady, ok. To musí podle mě udělat asi, ne, musí to udělat von, dobře. Tak tady máme první bednu. OK. Tak, co v tom je? OK. Jo. No teda právě jako čeká, že v tom evidentně asi budou nějaký hydra věci, asi předpokládám. Tohle to by podle mě. Kam je to port? Nehej ty kráso, kam jsi to sakra dostal? Jo, tady si můžu asi customizovat nějaký moje ty charaktery zase, už to znám. Dobře, kam teďko máme jít? Asi to je tady tudy, jak to vidím. Kam nás to zavede? Asi sem, koukám. Tady máme Lokiho. No, on chce teda nějak ovládnout, že jo, samozřejmě Hulka, to známe, to si ještě pamatuju. A my se jdeme dostat někam jinam. Počkej, musíme teda tady nahoru. Šup, počkej, s kapitánem se tam dostaneme, jo. Good. Stále v tom nic není. A neboj se, za chvíličku tady něco najdeme. Já vím, že on potom najde, že jo, kapitán Amerika nějaký ty zbraně, myslím, že. Připadá, že oni právě před ním něco právě tajej a oni jim to nechtěli říct, že jo. Od té hydry, myslím, že. Hele, počkej, co tady si to můžeme uložit, ne? K čemu je tady tohoto? Co to sakra je? Tady tohoto? WTF? Asi nic, nevím. Pokračujeme dál. Koukám, že jsme... Možná nějakou bednu vynechali, nebo já nevím, ale nahoře se mi to nějak divně zaškrtlo. My se máme dostat teďko tady dolů, ok. A tamhle je další bedna. Ok. Tak jdeme tam nahoru, hej. A rovnou to tam hoď. Šup, paráda. Teď se nám to otevře. A jdeme dál. Tak, znič to, good. Zase nic, ok. Jak jinak, okay. A ještě nám chybí teda dvě bedny. Jenom přemýšlím, kudy teda máme tady jít. Máme teda jít teda tady tudy, koukám. Zatím mám modrýma kuličkama, jdu pořád. Za kuličkama, takže tudy a zpátky, dobře. Co zrovna teď, kam se dostaneme, ty kráso. Kam nás to teďko zavede? Zase jdeme tady zpátky sem. Ještě dál jdeme, jo, ok. Já myslím, že tady tu misi jsem už ani nehrál, abych se přiznal. Tehdy, když jsem hrával právě LEGO Avengers. Myslím, že vůbec tady nepamatuju tu misi, ty kráso. Tak po dolů, hej. Tady to už nikde bude, podle mě.
Tady něco, nějaká bedna, jo, jasně, počkej, hoď to tady potom, nemůžu to hodit potom, nemůžu, ale můžu něco postavit. Takže to je super. Okay, if shield is hiding something, then I'm definitely 100% sure that whatever it is, it's gonna be inside here. Pejš to bude tady v tomhle tom, prej, tak uvidíme, no. Tak doufám, hej, taky doufám. Tak, ukáž, co v tom bude. Furt nic, tak ještě poslední bedna. Ale myslím, že v té poslední bedně právě něco najdem, hej. Tak doufám v to, hej. To bude někde tady? No to bude tady v tom vevnitř, jasně. Tady do toho dostřel, prosím tě. A tady to už bude, hej, pojď, ukaž to. Raketa? Že to je raketa? Dobře, vzali jsme teda tu raketu. A jdeme teda zpátky za Iron Manem. A uvidíme, tam se podle mě něco stane, že jo? Podle mě ten Hulk začne nějak zuřit a bude to totálně v řiti. Loki unikne, myslím si, a bude to opravdu zajímavý. Nebo mám jít za Furym? Ne, za Furym ne. Jdeme za Iron Manem na 100%. Jo. Teď to bude docela už jako honička. Máme se rozhodně co těšit, takže jdeme na to. Pretty impressive cell, huh? I mean, I know it's not likely that Banner will transform into the Hulk at the worst possible time during our mission, but you can't be too careful. In any case, it turned out to be useful for keeping a certain god of mischief out of the way. Now we can concentrate on finding the Tesseract without any more distractions, right? What are you doing, Mr. Stark? You're supposed to be locating the Tesseract. We are. The model's locked, and we're sweeping for the signature now. Yeah, let me get your cube back. What is Phase 2? Phase 2 is S.H.I.E.L.D. uses the cube to make weapons. Did you know about this? You want to think about removing yourself from this environment, Doc? Loki is manipulating I'd like to know why S.H.I.E.L.D. is using the Tesseract to build weapons of mass destruction. Transport 6650 Bravo, please relay confirm codes. What's your haul? Over. Mercenaries to carry out evil plan. Over. Captain America is on threat. We all are. He was really that naive. S.H.I.E.L.D. monitors potential threats. A big man in a suit of armor. Take that off. What are you? Genius billionaire philanthropist. Excuse me, do we come to your planet and blow stuff up? You need to step away. Sorry, kids, you don't get to see my party trick after all. Uh-oh, ok, takže jo, je to tady teda, Hulk začal zuřit, dobře, takže si to tady krásně teda uložíme, nicméně, lhal jsem, nakonec jsem si teda vzpomněl tu misi jsem ještě dělal, protože si pamatuju, že tady pro za chviličku budeme lítat i s Iron Manem venku a bude to docela fakt sranda, takže jdeme se do toho vrhnout, jdeme teda utíkat před Hulkem, protože mu tady začne teda fakt docela dost zuřit, už to vidíte sami, hej, už jde po nás, to není jako moc dobrý, ty kráso. Dobrý, utekli jsme mu. A teďko tady musíme teda, já nevím, co budeme dělat, musíme teda určitě samozřejmě zničit všechny věci, to je klasika, hej, prostě všechno tady zničíme. A budeme mít samozřejmě penízky, doufám v to aspoň teda. Co tady ta bedna, hej, šup, znič to, nice. Jak se tam dere, ne, hej.
Šup, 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 všechno znič, hej, všechno znič. Nice, prachy další, jdeme teda dál, asi, přes... Tohle to teda ne? Počkej, schválně. Jo, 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 přesto a to. Nice, takže to přeskočíme a pokračujeme dál. Hulk přesto neumí teda skákat, dobře. To jsem rád. Ajajajajaj. Mě dostal. Ale dostali jsme se teda dál. Můžeme to rovnou portal jako dál, že jo. Což mi teda jako osobně vůbec nevadí, hej. Tady tohle to teda koukám, že by potom mohl teda ten Hulk, ta Hulk, Thor zničit, ale tak... Bohužel teďko já nemůžu, Helku, když dáme. Co to udělá? A ah, něco vyhackujem zase. No spíš vyskenujem. Tak, ječko, ječko, ječko. Ještě jedno? Máme to, nice. Tak, co se nám tady otevřelo? Aha, bonus, paráda. Tak kdo budeme dál, pokračujeme. A 10 000, krása. Vypadni, vypadni odsuď. A minikit. Dostal jsem další minikit, paráda. Pokračujeme dál, kašlem na ně. Dobroš. Tady to přeskakování, no, potěž pámu, ty kráso. A dobrý, Hulk se přesto teda jen tak, tak dostávám, už jsme teda dají dál. A už ho dostal Thor. OK, jdeme bojovat teda s Hulkem, jo, za Thora. Jebu fláká tím kladívkem, ne, do hlavy. No, tohoto nevypadá moc dobře. Máme tady teda evidentně Nicka Furyho a tu Mary, Maria Hill, hej. Musíme teda porazit Hawkeye, tak to by vypadá docela zajímavě. Jo, ale já po něm nemůžu střílet, to je docela zajímavý, proč nemůžu, hej, to by mě zajímalo. No, nevadí. Jdeme teda teďko tady všechno zničit. A bude to fajn, si myslím. A teď jsem neviditelný, počkej, vidí mě nebo neviděj? Jsem neviditelný. No, nevidějte, paráda, hej. To jsem nečekal, že to funguje i na ty cápky, hej. To je hodně dobré. Ajajajajaj. Co se sakra děje, hej, s tou Marí? On na ní něco použil, ne? Kdybych ho měl sestřelit, ale vůbec nevím jak, hej. Ten banán, WTF? A teď nemá náboje, teď ho podle mě můžeme trefit. Pojď, trefo, trefo, trefo. Pojď, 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 yes. Je to hábková dole. My toho holka je dostanem. Dobrý, toho jsem dostal. Říká se na té stěle těch počítačů, můžeme dostat takových prachů. To je jako fakt super, hej. Vypadni odsud, vypadni, no, běž dál, běž dál. Seber to. Paráda, paráda, paráda. Dostane, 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 tak, dostane, dostane, pojď, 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 zbije, zbije, zbije. Toto nemůžeme zničit, to je škoda. Ok, tam se asi rozbil taky něco, co jsem neměl, ale nevadí. Jo, ne, on tady něco nám hází sem pod nohy. Nějaký ten poison gas, nebo co to je, hej. Nemůžu ani kvůli tomu skákat, to je pěkně na prd. Tak, musíme teda počkat, než oni mu teda dojdou zase samozřejmě náboje. Což bude snad doufám za chviličku. Tohle to mi tady dej, paráda. Peníze.
Ale počkej, už nemá náboje. Wait, rychle. Vystřel po něm, tak. Takže už má jenom teda dva životy. Pokud se nemýlim. To by mohlo být dobré. A dalších těch cápků teda přišlo jak... Jak nechci být prostě, jo? Vypadni odsud, vypadni odsud. Takže musíme všechny pozabíjet, no nevadí, no. Tak, už po mě se střílí nějaký určitě blbosti. Aha, tentokrát vybuchující šípy, dobře. To se mi jako moc nelíbí, nemám rád vybuchující šípy, hej. Tak, pojď sem. Znič to. Budu mít další peníze aspoň a ještě tohleto znič. No, no tak. Zniš to celý, dělej šup. Tohle to nejde, jo. Tak prej ne, no. Only acrobatic charakter, spočkej. Tohle to už můžu tady s ním dělat, ne? Počkej. Vyskoč sem. Kam mám teďko vyskočit, vůbec nevím, ty kráso. No, asi nikam, kašlem na to. Tak, co on s ním? Podle mě nemá náboje už. On najednou zmizel zase, what the fuck? On což je celou dobu čekal na nás, než jej vystřelíme a já jsem tam chytal nějaký lelky, hej. Už to úplně totálně vidím, no, teď budeme zase střílit nějaký blbosti. To je ten sonar, hej. Si děláš legraci, ne? Proč furt ten sonar, hej? Znič to. Dobrý. Máš ještě náboje? Furt má náboje. Nebo náboje, furt má šípy, hej, to se mi moc nelíbí. A už má banán, takže jdeme střílet po něm. Pohoda. Jedno hápko. Už má jenom jedno hápko. Nějak nám to tady teďko padá, hej. Toho není moc dobrý. Musím se dostat rychle sem. Tady skrz ten oheň. Ale to teda nevím, jak se mám dostat, jo. To budeme podle mě muset mít kapitána jenom. Nějak jako nevím, jak se tam mám dostat. Do háje. Co teď? Ale tamhle nahoře něco. Šup, zajdi sem, jo, já se musím... Tak, šup, jdu tam. A teď se mi to uhasí, paráda. Typu, že se to uhasí i tam vzadu. Halo? Dobrý, jo, už to jde, dobrý. Ono to předtím nešlo, já jsem si říkal sakra, co s tím je, hej. Neuhasilo se to. Do háje, no tak to já nevím, jak to se mám dostat. Jak to mám udělat, hej, aby jsme se tam teda dostali? Jedině možná tu Marie, že bychom si vzali, protože... Ona je takový ten charakter, že může skákat dvakrát, že jo. Ale počkej, když tady vlastně můžeme to postavit, jo, jasně. Tak, pojď. Tak, je tady. Elko. A uhasí se to. Paráda. Coiny vem. 91 000 a co tečko? Co máme udělat teďko? Jo, tady máme něco postavit. A dáme Elko. Vážně, dej mám pucle tečko, děláš se graci, kámo. Boha, jáčko, nevím co všechno, co jsem už měl nebo neměl. Červená je tady, tady červená, ne, to je modrá, ok, červená tady. Zelená je tady.
žlutá je nahoře. Modrá je tady. Tak, mám to, pecka. Jo, ještě musím ho tím pádem udělat tu druhou část, jasně. Chápu, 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 tak počkej, když tam teda zajdem. Uděláme to ještě na té druhé straně, postavíme tam nějakou tu věcičku a uděláme to. Koukám, že až budu mít nějakého agenta Hydry, tak můžeme udělat znova tady tu misi a můžeme jít tady na tohoto udělat něco znova, hej. Posledně nevím, k čemu to je a co by se stalo, kdybych to udělal, hej. Tak, Thor, OK. To je zelená, to nechci, modrá, modrá, OK. A červenou tady dole. Šup, dej to tam. A spust to. Tak, to máme taky. Teď to oba dva můžeme najednou zapnout. Takže super. A nebo... asi najednou, ne hej. Prostě oba dva jsme měli takhle otevřít. Ajajajajaj, hokaj! Chlapče, chlapče! Tak tě jdeme střelit, jo? Ještě jednou tě střelím. Schválně. Máme to. Yes. Escort 6-0, proceed to Wishbone and engage hostile. Don't get too close. Stanley, at your service. How do I get myself in these crazy situations? Get off of me, you big ape! No! See what you got. I need you to get to that engine control panel and tell me which relays are in overload position. OK, a je to tady, takže mám teda Kapitán Ameriku s Iron Manem. Taková ta klasická dvojka. No ale nic jsme lidi, já to tady uložím. Já si myslím, že v dnešním videjku jsme toho udělali hodně, my jsme tam ještě na začátek, že ho prohodávali ty bedny a podobně. Takže já si myslím, že tady bychom to mohli krásně ukončit. Bohužel v polovině mise, ale tak uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Takže jo, já myslím, že tohoto by bylo krásně stačit, doufám, že se vám videjku líbilo, pokud to like a my se uvidíme příště. V pátek u dalšího dílu. Mějte se. Čus.